Hej, takže lidi, my tady hrajeme teď schovku. Já jsem se schoval za popelnici. A tady je přede mnou kámoš. Jak to, že nás mají? Nevím. A kde byli? Oni tam, že na ty, co si řekl, mám tě, oni jsou divný. A tady je můj kámoš. Jaký? Nazdar. Čau. A my se tady točíme navzájem takhle hezky. Ale, hele lidi, mám posledních 5%. 4 už dokonce jenom. Takže budeme muset končit. Takže jakoby sorry, ale já budu muset za chvíli končit a tamhle můj kámoš tak natáčí všechny. Prostě a takhle tady řvou přes celý Týnec. Já jsem vám řekl, kde bydlíme. No tak asi čau lidi. A nebo ještě chvíli vás můžu mít. Hej, můj kámoš zmizel. Běžte! Kamo. Tak čau lidi.